Dobře, takže čau lidi, vítejte u tohoto videa. Dneska to bude video o menším remakeu jednoho obrázku, z kterého jde o Puppeta. Pokud si je pamatujete, máte první obrázek tady v popisku videa. Dole máte odkaz na něj. No, já dneska ho překreslím a už to nebude Puppet, ale pokusím si z toho udělat jinou masku, ale bude to furt na stejný styl toho, že tam bude dítě, že jo? A bude mi polovinu obličeje jako masku, ale bude tam normální dítě prostě. Jo. Takže já tady uklidím knížku. Tablet si tady nechám, takže na něm budu poslouchat songy a posunu trošku kameru. Ej. Já jsem bylo hodně to otáčení kamery. Takže nějak odsunu. Tady penál, tak si naskanu trošku. Ušlu. Na stranu. Sedím si tomu lampu. No, no, pane, není připojená. Nevím. Dobře, takže. Tady. Takže. Was the knight in shining armor in your movie? Would put your lips on mine and love the aftertaste now. I'm a ghost, I call your name, you look right through me. You're the reason I'm alone and masturbate. Prototype like three stacks on that CD. An example of the perfect candidate now. All your girlfriends say that you don't want to see me. You're the reason that I just can't concentrate. Low, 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 low.
It starts with one thing. I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I'm designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock ticks life away. So OK, takže tohle bude zatím začátek. Vím, chtěl jsem to udělat trošku víc realisticky, ten obrázek, ale já nedám teďka vůbec realistický obrázky. Třeba jsem se snažil kreslit Pennywise, já vám to pak, já vám obrázek dám tady, vypadá Pennywise, zatím mluví, vypadá úplně strašně dětsky, protože já na mě vůbec teďka nejde kreslit lidi, ale mě to šlo, šlo mi to celkem, hej, ale vlastně teďka míchám celkem lidský styl s anime stylem a už vím, co tady chybí, jenom počkejte. Postavě chybí řasy a jestli jste v tomhle videu vidíte, že jo, ten obrázek a kreslíš video o tom, ne? Tak hodně se mi zdá, že, ta, že ten nos způsob mohly být níž, ale to už nezměním, takže se třeba za pár roků pokusím dělat znova remake. Ale zatím to bude vypadat takhle, jeho remake. A dám vám takovou možnost, jo. Postava je chlap a můžete vybrat, abych mu dal dlouhý vlasy, bratku, prostě co chcete, aby měl. Zatím není dodělaný skoro, hej. A tady už mi zdá, že já už nemám čas to dodělávat, že musím někam jít, takže teď to vydám a budu muset někam jít. Takže vyberte, jestli postava má mít dlouhý vlasy, krátký vlasy, jo. A jaký bude vypadat pozadí, jo. A pokud, týkala se furt přes kameru někam do prdele, a pokud přesáhnu hranici 350 odběratel, tak udělám video s fanartama, takže doteďka mi můžete posílat fanarty kam chcete, takže tohle bude pro toto video všechno, takže se mějte a čau.